Odvážný Martin. Hej, hejtmane, četl jsem tu vaši vyhlášku a mám o tu službu zájem. Chce osvobodit smutnou princeznu. Máš jistě dost odvahy, ale ti před tebou chvíli také. Jenže brzy zjistí... Jsi moc, která je silnější než tvá vůle. Kdokoliv se mi postaví do cesty, zahyne. Že jí má v moci zlý čaroděj. Něco mi říká, že ty bys mohl být ten pravý. Deváté srdce. Na Silvestra v 16 hodin na CS Filmu.